Úžasné. Úžasné, nestojíme u pytle. Měli jsme tam Foreste nějaký údaj o letové hladině? Měli a na mapě ho uvidíš. Bylo to 2000 metrů. 1538. OK, díky. A dvojka rady. Kolika mám bráno? No to asi nebylo úplně optimální trajektorie. Tak jednička, jedu. Dvojka, jedu. Točím pravou nad letiště. Točím napravo, dobrý. Čas je tady prostě pěkně udělaný, ty. Jo, teďka, když se podíváš zpátky na to letiště, jak to tam prosvítá. Jo, právě. Vidím je. Do nich rovnou není na co, o čem přemýšlet. Musím je natáhnout, já si nemám na to, abych se na ně zavěsil, tak poletím dál na východ. Zmizeli jsme v mraku. Jo, už jsem spadl dolů. Jsem za ním, střelba. Lazy po tobě. Jde za nás. Jde za nás. Breakuju, jo? Opouštím tě, Lizzy. Za ovečku se radí další, tak... Nejsem za tebou, Lizzy, jo? Jdu za ním. Rozumím, díky. Jo, někdo je za ním. Někdo je za ním. Já jsem za tím fokáčem u hlavy. Tak z tohohle něco čoudí a jde dolů. Jo. A skáče, dobrý, takže ten je taky vyřešený. Já jsem za tebou, Kete. Jo, teď se tady minul Lazy potom. Já to se tam nebudu mutat. Přemítává další. Někdo v pravý v Tempestu, bacha break. Střelbuju. Díky. Furt střílí. Jo. Ze mě. Jo, hezky. Jdu za váma, ale jsem daleko ještě. Nechal tě. Jsem někam natáhnul, ale jsem dost poškozený. Jsem blízko, nechal tě. Pak tady je vole 10 letadel, takže jsem to seru. A beru to domů, protože jsem dost poškozený. Roger. Opustil jsem tě, Keteru, za Lazy. Pozemní střelba po nás asi, Lazy. Rozumím, máte ještě někdo kontakt s Němcema? Satan střílí na jednoho. Dvojka negativní. Tester. Nad váma se to neseš čistý. Rozumím. Tak mě, Foreste, můžeš dát dohlášení, ohnul jsem vrtuli. To
to, jak je ten pokáč pokropil. A pak ještě flak. Celou cestu jsem to táhnul s tím rozbitým motorem. Ale bohnul jsem jenom dva listy v Red Bulle, to mě částečně omlouvá. Jo, hezky to máš rozmlácený, ovečka. No, ale jako jediný, co bylo potřeba, je prostě nevyndávat klapky naplno, ty jsem měl jenom na půlku. A pak se to ještě dalo jako řídit, no, na to, že mám jenom půlku výškovky a tři čtvrtě směrovky, tak dobrý. A tam vpravo, vlevo, vpravo. Hlásím taky dva ohnutý listy vrtule.